Tak opět jedna ze skalních fortifikací, Falkenstein, zbytky skalního hradu v masívu havraního kamene u Jitřichovic, 303 metrů nad mořem, nesprávně zvaný též Sokolí. Hrad byl postaven na ochranu české stezky a první zmínka o něm je z roku 1395. Do hradu poté vstupuje jako majitel jeden z Berků z Dubé v roku 1406. V roku 1444 byl oblehán a poškozen a ke konci 15. století je již pustý. Jedná se o oblíbený cíl výletníků z doby romantismu a proto se roku 1859 upravuje na něj přístup. Na temeni skály se nachází tesané zbytky komnaty o rozloze 6x12 metrů s náznakem klenutí. V této místnosti se dochovalo skalní okno s lavičkami tesanými do skály po obou jeho stranách. Ve vedlejší menší místnosti, která patrně bývala kaplí, je dochován pozůstatek snad středového oltáře. Celá skalní plošina je na vrcholu opatřena skalními schůdky, které spojí tyto místnosti s jímkou na vodu a s body, které patrně sloužily jako hlídky. Přístup na skalní plošinu je veden puklinou ve skále, na jejichž obou stranách jsou upraveny vstupy pro nohy a ruce. Na začátku těchto schodů je do boku skály vytesána místnost, zřejmě strážnice. A teď si opět řekneme, že takto už to na hradě vůbec nevypadá. Hrad zhruba před nějakými 10 lety utrpěl úpravu a tudíž se zpřístupnil ten úzký průduch směrem nahoru obrovským masivním zábradlím a schodištěm a celý vršek je udělán a zpřístupněn schůdky a takovými rošty, které zakrývají veškeré původní skalní ty plata a ty vrcholy. Když se sejde do té místnosti, jak jsem o ní mluvil, do té největší, tak v podstatě se nacházíte v takovém koridoru, opevněném zábradlím, nemůžete z něj vystoupit. A ačkoliv byly údajně citlivě tyto zábradlí a tyto plošiny umístěny do hradu, to znamená, že tam byly na styk plochy skalní s tím železem umístěny gumové nějaké vystýlky, stejně tak nahoře. Přesto si myslím, že tento hrad byl dost necitlivě poškozen touto úpravou. Ještě jedna záležitost. Když se hrad obejde od současného vstupu, tak tam ta rozsedlina vlastně pokračuje. Ona začíná tím vstupem a uprostředka nahoře se lomí a jde na druhou stranu. Na té druhé straně v té rozsedlině se nalézá tesaná studna po levé ruce určité výšce a původní přístup do hradu, když hrad sloužil své funkci, byl právě tady z té strany. Ne z té druhé strany, kam byl potom upraven romanticky a v současné době tímto zábradlím. Z údolí potom nahoru k hradu na tu plochu, na níž se nachází tato skála, vede několik desítek, možná stovek schodišť, což je velice příjemné, protože původně se tam lezlo po kořenech a když bylo mokro, tak se tam téměř nedalo dostat. Takže tahle část je velice dobrá, ovšem ta část, která zpřístupňuje a upravuje ten hrad, tak za mě si myslím, že je poměrně necitelně udělaná.